Hezké, krásné, ale také možná trošku unavené ráno všem fanouškům Formule 1 na České republice a na Slovensku. Dovolte, abych vás přivítal na prahu nové sezony mistrovství světa vozů Formule 1. Mágia. 9 rokov, ani nevieme, ako to celé ubehlo. Vlaso, menej kil, trošku viac. Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Dovolte, aby pri našom rozlúčkovom štúdiu som privítal mojich dnešných hostí a expertov, ktorými sú Jozef Král, Pavel Fabry a Tomáš Richter. Krásny den všem. Hezký den. Tome, videli sme úplne úvodné video 9 rokov. Uteklo to ale, že 9 roků, za které si myslím, že je potřeba poděkovat celé společnosti AMC a programům Sport 1, Sport 2, protože oni těmi 9 lety přidali tomu čtvrtstoletí, kdy Formule 1 v celých sezónách je dostupná českým i slovenským fanouškům a uběhli jsme velký kus cesty, protože tenkrát si myslím o té Formule 1 málo kdo věděl. Dnes máme 15 milionů kvalitních fotbalových trenérů, hokejových trenérů a dneska můžeme říci, že i 15 milionů formulových komentátorů v dobrém i zlem. Nezdá se to, ale celkovo vlastně jsme tu v štúdiu stretli 15 různých expertů, kolegů, kamarátů a naozaj je na čo spomínať. Otázka konkrétného rangu. Pepa, z tvojho pohľadu, ako sa zmenila úroveň formulovej zábavy za 9 rokov? Tak ťažko sa to posudzuje z mý strany. Myslím si, že mnohem lépe byste dokázali asi v to posoudit vy přímo u těch obrazovek, ale v zásadě, když se na to podívám, z pohledu minimálně takového toho jako zevnějšku teda toho sportu, tak si myslím, že Formule 1 taky udělala spoustu kroků k tomu, aby ta show se zkvalitnila, aby všechno vlastně, všechen ten obsah, který nakonec my jsme se nám snažili zprostředkovat, tak aby byl zajímavější, aby i my jsme si to víc užívali a ve chvíli, kdy si to my společně tady v rámci toho komentování víc užíváme, tak věřím tomu, že se to užíváte i vy u těch obrazovek přímo doma, takže za mě zatím se to všechno vyvíjí správným směrem, věřím tomu, že změna pravidel a nastavení takového toho směru, kterým vlastně se vydala Liberty Media jakožto nový majitel, nebo teď už se nedá říct ani nový, skoro už bych řekl staronový teďka, tý Formule 1, tak posouvají to správným směrem a věřím tomu, že i pro samotný sport, kterým Formule 1 je tam vrcholkem toho motorsportu, tak že pro něj se opravdu blízká na krásný zítřky a ty nadcházející roky, myslím si, budou velmi taky fajn. No ale v rámci zážitků a vzpomínek by jsme mohli nakrútiť minimálne trojhodinové štúdio. Určite väčšina z vás nedá dopustiť, no niektorí asi, hej, Abu Dhabi 2021. To bol šialený thriller, nehoda Romaina Grosjeana, strhujúce predbiehacie manévre. Naozaj zažili sme všetko možné. Čo sa, Pavle, tebe vybaví ako prvé, taká najjasnejšia spomienka, taká, že toto bolo dobré. Já mám vždycky problém vybrat jednu, je to těžké. Máš 3 hodiny v klude. Výborně, super. Ne, i za tu dobu, co tu jsme a za těch 9 let, tak těch famózních soubojů byla spousta. Byť se vlastně přeléváme mezi érami dvou velkých dominancí od Mercedesu k Red Bullu, ale třeba i sezóna 2016, která byla naprosto vypjatá až do posledního závodu mezi Lewisem Hamiltonem a Nikem Rosbergem a Nico Rosberg potom skončil, řekl tak. To mi stačilo, to už je opravdu hodně a už nikdy více. A takových těch skvělých soubojů, pak ještě třeba a ikonických vlastně soubojů titánů, Lewis Hamilton versus Sebastian Vettel versus Max Verstappen, to by se opravdu dalo vybírat do nekonečna. Myslím si, že bude na to ještě dostatok priestoru, ale pojďme teraz osvěžit paměť iba v rámci jedného jediného týždňa, protože premiéra Las Vegas, no, ta si zaslouží takisto naše hodnotení. From Las Vegas, this is Formula One. F1 Vegas. Max Verstappen on the front row for the 15th time this season. And Charles Leclerc with career pole position number 23. And Formula One goes racing on the streets of Las Vegas. The top two go off the road. Massive spin in the middle of the pack as well. But Verstappen leads from Charles Leclerc. It is a joke if he keeps the position. Norris into the barriers. That looked a pretty big impact. Lando, are you okay? Yeah, I'm good. He had been given the 5-second penalty. Sender final regards. And that is neatly done by Sergio Perez. Sergio Perez is suddenly a contender.
Max Verstappen has lost 3/10 to Charles Leclerc. And he's in the DRS zone now. He's going to try and pull the move now. The Scarlet Ferrari to the inside. Charles Leclerc takes the lead of the Las Vegas Grand Prix. And the crowd adoring that moment. Off, please, Max. Vegas is putting on a show. This is Checo's bread and butter right here. Is this going to be a blockbusting move? Perez goes down the inside. He's got the lead. But you have to be a little bit careful, because if you're not banging in the laps, you might get repassed again. Charles Leclerc has retaken the lead. It's game on at the front of the field, like we haven't seen for so long in Formula One. Is he going to try it on the inside here? Oh, it's going to be contact, and it is contact. He just turned in onto my wheel. Verstappen's in pursuit. This is a three-horse race. Sergio Perez has been passed by Max Verstappen. Charles Leclerc trying to keep the world champion behind. Verstappen takes the lead back once again. Oh, he's gone deep and lost the place. Sergio Perez is up to second. Leclerc, does he risk it all in the final meters of the Grand Prix? He's going to go down the inside. He doesn't outbrake himself. He makes the move. Leclerc's going to take second place. But what Verstappen's in Vegas stays in Vegas. Max Verstappen wins the Las Vegas Grand Prix. That's entertainment. Viva Las Vegas. Čo sa stane vo Vegas, zostane na Vegas. A napokon aj uhundraný Max Verstappen musel uznať, že si to užil. Ako sa tebe pozdávala premiéra a Liberty Media, myslím, že asi môže byť celkom spokojné. Objektívne ja si myslím, že obstáli. A shodujú sa i s niektorými piloty nebo zástupci týmu, že ten hate, ktorý Las Vegas dostala, tak byl jako přemrštěný. Ty reakce sú samozrejme přirozené. A to chápu, lidi čekali zejména v pátek a byl to jediný problém víkendu, kdy ten nezapuštěný, o pár milimetrů nezapuštěný kryt té ventilové výpustě, tak byl prostě urvaný nejprve jedním autem, pak na to doplatil Carlos Sainz, ale všechno ostatní bylo super. A my jsme si tenkrát říkali, protože samozřejmě máme tendenci tu Formuli 1 hájit. Ty kráso, ať ten závod je aspoň dobrý, protože pak nejenom, že se na všechno zapomene, ale bude to takové zadosti učinění. A to zadosti učinění přišlo a můžeme říci, že Las Vegas si našla svoje místo v kalendáři. No, čo se týká samotné velké ceny, rozhodně nesklamala, ale my jsme mali na městě činu insidera. Pavel Fabry nám teraz pově, co se dělo za scénou a co vlastně v televizní obrazovce jsme neviděli. Já bych chtěl říct, největší sportovní událost všech dob. To nebyla. Samozřejmě bylo to velké, okázalé, nasvícené. Dokonce i Amerika říká tohle i na Ameriku už jako je hodně. A právě proto i šla ta kritika, taková ta naše možná skepse z Evropy, jako hele, je to prostě akorát nasvícené nic, ale musíme vzít prostě v potaz to, že Američané opravdu baví jiným způsobem. A tak jsem tam vyrazil, chtěl jsem to zažít, jaké to skutečně je. Bohužel ten rozjezd toho víkendu byl velmi nešťastný kvůli tomu kanálu a hlavně také šeredné nekomunikaci. Ti lidé se fakt nedozvídali nic moc okolo závodní trati. A vlastně bylo strašně zvláštní, že v momentech, kdy oni měli být na tribunách a pak vlastně se přesouvat s nočním životem třeba do kasín, tak byli vyhnáni z tribun a vlastně do ulic, kde neměli být. Tam byly ty zábrany, které byly naprosto průhledné, takže lidé se samozřejmě srocovali kolem trati. Musím podotknout, že i tak ta disciplína byla velmi dobrá. Vlastně žádná velká anarchie, ty lidi si to stejně užívali velmi dobře a bavili se tou Formuli 1. Překvapilo mě i to, jak jsou opravdu zapálení a vědí, na co se koukají. Na stranu druhou, prostě to, čeho se jim dostalo vlastně od Formule 1, nebylo vůbec pěkné, ale pak ten víkend dobře gradoval, no a dostali jsme krásnou velkou cenu nakonec, což řekl bych tak jako zachránilo ten obrázek. Byl to hodně zvláštní zážitek, rozporuplný, ano, je to přece jenom jako hodně nasvícené a možná bych do určité míry souhlasil s tím, víc nasvícené, než něčím naplněné. No povedz pravdu, že rozdíl realita versus televizní obrazovka. No. Máme to. Mně se to tolik vlastně přemítá v té hlavě, protože opravdu okruh byl nádherný, ale vlastně už jenom třeba, když přijdu za mámo fanoušci a řeknou, když jsem se ptal, hele, vás opravdu vyházeli z tribuny, říkali, hele, my jsme šli sami, protože oni nám řekli, že už se stejně nepojede. Mm-hmm. A pak
teď ten noční život, když si říkám, Las Vegas nikdy nespí, ale tam vlastně pozavírané kavárny v noci, protože ten noční život se přesouvá dovnitř, ale lidi si to užívali na ulicích, byli celkem disciplinovaní, ale bavili se tou Formulí 1 a užívali si celý ten podnik. Jasně, je to prostě nasvícené Vegas, ale má to co do sebe a myslím si, že i s ohledem na ty teploty, které tam byly, s těmi problémy, které potom vlastně museli jezdci a inženýři řešit, tak ta velká cena se povedla vlastně dohromady jako podnik na první dobrou. To nebylo ve finále vůbec špatné, tak jsme zvědaví, jaké budou příští ročníky. Pavle, ale teraz pozor, protože spýtam se tě otázku, kterou určitě se chcou spýtať aj mnohí fanúšikovia. Povedz nám pravdu, koľko si prehral v kasíně? Ku podivu vůbec nic. Mm-hmm. Já jsem si říkal, hele, hodím si tam takových těch pár povinných dolarů, abych si zahrál. Vlastně mě to vůbec nelákalo, protože jak je to vlastně úplně všude okolo vás, tak jsem k tomu vlastně ani tu chuť neměl. A teď člověk chodí víceméně z hotelu do hotelu, teď jsou tam ty různé památky a tak dále. Vevnitř trošku všechny vypadají víceméně stejné, tak upřímně řečeno, ani mě to vlastně ve finále nelákalo. Co mě třeba překvapilo, když jsem odcházel na kvalifikaci se podívat krátce po jejím začátku, tak oni, jak se Američani prostě doubavit tou Formuli 1, nakoupí si kšiltovky, trička, všechno, tak řada z nich pak ještě seděla u těch automatů, když ta kvalifikace už běžela přímo před hotely, ale jinak to bylo vlastně hrozně fajn. Čo se týká samotné velké ceny, 5x se menilo vedeně bitka o prvou pozici a čerešnička na torte přišla v samom závere. Posledné kolo, poďme sa pozrieť na súboj medzi Charlesom Leclercom a Checom Perezom o druhú priečku. Bol to súboj, ktorý mnohí ani neverili, že by k nemu vôbec mohlo prísť, pretože Leclerc si to tam pripravoval, ale mal oveľa staršie pneumatiky, ale ako sa mu toto podarilo? Ako mohol Checo Perez takto zaspať? No, na to byla asi kombinace dvou takových faktorů. Jeden faktor samozřejmě Leclerc, to si myslím, že to, co on vytáhnul z rukávu tady, to bylo neskutečný a z jaký dálky to tam prostě poslal, tak to je jedna věc. A druhá věc je opravdu takový to zachrupnutí, no, jinak se to asi nedá říct, u Checa Pereze, protože tady uvidíte ten pohyb, on chce zatočit najednou. A jak kdyby na poslední chvíli si uvědomil, hele, on tam opravdu je najednou ten Charles, co tam dělá, jak kdyby se to nehlídal. A je to až zvláštní, kdy on i sám přiznal, že vlastně byl překvapený tím, že tam je jenom, že jak může být překvapený, když je to v posledním kole, prostě musíte všechno hlídat, být na to připravení. A vlastně i ten inženýr vás informuje o tom, kde ten monopost za vámi je. Tím pádem, jak říkám, za mě dvojitý zaváhání, respektive dvojitý zaváhání z pohledu Pereze a skvělý tah z pohledu Leclerca. Dámy a páni, dovolte, aby som v této chvíli privítal nášho špeciálného hosta v tomto záverečnom štúdiu pred veľkou cenou Abu Dhabi. Richard Gonda nás poctil svojou návštevou. Rišo, ahoj, servus, čau, vitaj. Ahojte páni, dobrý deň všetkým. No, je tam viacero otázok. Ty máš telemetriu Pereza s Leclercom a mňa hlavne zaujíma, kam sa stratil mexický minister obrany, šetrič pneumatík, kde sa stratila forma Checa Pereza, na strane druhej skvelý Leclerc. A paradoxne druhá vec ešte, alebo teda doplňujúca k tomu, pilot, ktorý vždycky exceloval na tých mestských okruhoch medzi múrmi a mu to išlo. A tak nejako ako sa začínal viacej a viacej Checo trápiť počas roka s updateom auta, povedzme asi, ako mu veľmi vyhovovalo to, kam sa to auto posúvalo, viacej vyhovovalo jednej strane garáži a Checo sa s tým prirodzene viacej a viacej trápi. Zdá sa, že viacero vecí v tej príprave mimo okruhov zmenil a zdá sa, že k lepšiemu, ale máme tu záver sezóny a tie šance sa postupne minuli. Prosím ťa, predveď svoj magický ukazovák, pretože tam je veľa zaujímavých dát. Pre priblíženie, toto je taký naozaj jednoduchý základ, výstup z telemetrie, kde máme otáčky zaradenú rýchlosť a máme tu rýchlosť samotnú monopostov, samozrejme červené Ferrari, Leclerc, modrý Perez s Red Bullom. Tuto ďalej klopka plynu a tlak na brzdový pedál. Čo asi môžeme vidieť, ten najväčší rozdiel medzi tými krivkami je práve táto inkriminovaná zákruta, kde k tomu predbiehaciemu manévru prišlo. A to je obrovský rozdiel v rýchlosti, vidíme už od tohto momentu ďalej. Otvorené DRS, slipstream, takže naozaj Charles Leclerc využil takmer 30 km za hodinu väčší rozdiel na to, aby sa pustil do toho manévru. Čo je ale zaujímavé, ako to predviedol, naozaj jeden podľa mňa stop predbiehacích manévrov tieto sezóny. Predošlé kolo bol dostatočne blízko na to, aby to vyskúšal, ale ani nevystrčil hlavu, ani milimeter niekde mimo toho, aby dal najavo, že ide vyskúšať predbiehací manéver. A možno to bolo práve to, že to
Čeko neočakával to ďalšie kolo. A následne tu si to veľmi pekne pripravil, dostatočne dobre spomalil v nájazde do zákrutí, naozaj si pripravil excelentný výjazd. A celá ten rozdiel v top speede na poslednú chvíľu obrovský, niekoľkonásobne väčší, alebo teda o niekoľko barov väčší brzdný tlak. Prepáč, či to chápeme správne, Leclerc išiel o 30 km za hodinu rýchlejšie a napriek tomu brzdil neskôr? Napriek tomu brzdil približne 10 metrov neskôr. Vyšším tlakom naozaj, videli sme to aj v predošlých predbiehacích manévroch, to Ferrari v Las Vegas dokázalo sa veľmi opierať a generovať alebo získavať nejaký čas oproti konkurencii práve v tých brzdných zónach. Charles Leclerc, tuto všetok potenciál, ktorý k dispozícii bol v tom Ferrari v tú chvíľu, využil a veľmi pekným manévrom úspešne sa dostal na druhé miesto. Gratulujeme Leclerc, gratulujeme Richard Gonda, ďakujem veľmi pekne. Ešte sa uvidíme, ale my ideme si teraz posvetiť na ďalšie zaujímavé momenty z Vegas. A začneme samotným štartom, lebo to bol opäť tak trošku bowling, ale prekvapujúco bowling o tých skúsenejších. Fernando Alonso, Carlos Sainz a samozrejme to, čo predviedol Max Verstappen voči Charlesovi Leclercovi, poďme sa tomu povenovať prioritne. Bol 5-sekundový trest v poriadku, alebo mal vrátiť pozíciu, alebo ako ďalej? Mohli sme tam ešte vidieť ty bílé fleky, ktoré měly za cíl odstranit olejové skvrny z historických aut, z představení jezdců. Takže v kombinaci s těmi nízkými teplotami přišlo ještě jednou, si můžete podívat. V kombinaci s nízkými teplotami přišla tahle klouzačka. I ti největší mistři byli prostě překvapeni. Řekl bych, tohle je věc, která se může stát. Jo, nemůžeme asi obviňovat pilota, že mu to prostě nevyšlo a vyvezl druhého pilota mimo trať, ale je to zase na diskuzi jednak. Takové to trošku, už řekl bych, typické Verstappenovo, tak zdravím komisaře, mě je to vlastně všechno u zadnice. Pak musel uznat po závodě, že ta 5-sekundová penalizace byla na místě, ale jak se už začíná, už jsme to také zmiňovali letos, jak se s tím začíná kalkulovat, protože co je časový trest 5 sekund oproti ztrátě jedné pozice? Co byste byli ochotni investovat, nebo jste připraveni investovat, abyste tu ztracenou pozici získali zpět? Je to pouhých 5 sekund, zrovna ve Verstappenově autě. No, začíná to být taktické, že 5 sekund, jasná věc, to najedu úplně v pohodě a klidně se pozdržím. Takže ve výsledku ten trest vlastně neměl žádný význam. Ako ty vnímáš, jako pretekár, mohl by to být precedens, že, lebo trvalo jim to skoro 8 kol, kým ten trest udělili a mohla ta velká cena mať úplně jiný příběh. Za mě to bylo relativně takové jako zaváhání v ten daný moment, protože v zásadě 5-sekundový trest, asi jak říká Tomáš, není to jakoby něco, co by úplně tam dokázalo zahýbat celým tím průběhem toho závodu, ale konkrétně tady v tomhle případě, abych okamžitě reagoval na to, ať okamžitě vrátí tu pozici. Tam na to bylo dostatek času, jelo se za safety kárem, nemuselo se s tím vůbec otálet a víceméně za půl kola to mohli všechno vrátit a bylo by to vyřešené a přišlo by mě to i z pohledu takový té dramatičnosti toho průběhu závodu mnohem lepší, protože Max Verstappen by opět musel předjíždět, mohlo by to prostě dát větší náději samotnému Charlesovi Leclercovi, takže to se nestalo a proto mně přijde, že nadále tam máme, i když se bavíme o relativně minoritních trestech, který nemají úplně vliv na ten průběh toho závodu, tak nadále tam máme takovou tu nekonzistenci toho, že být to někde jinde, být to někdo jiný, pravděpodobně by okamžitě vraceli pozici a nikdo by se na tě nepozastavil. Tady se čeká dlouho, dlouho, dlouho a je z toho 5 sekund. Pojďme se teraz pozrieť ještě na jeden velmi nepříjemný moment zo samotného úvodu. Veľká havária Landa Norrisa na McLarene. Bola to údajne teda súhra faktorov, ale jednu z najdôležitejších príčin údajne hral hrbol na asfalte. Je to nehoda, ktorá mohla postretnúť hocikoho, respektíve prečo práve Norrisa? Skúseného jazdca už v podstate. Určitě, tam on přejel přes hrbol, který ho v podstatě rozházel a přes ten hrbol tam jezdí všichni. Je to, vlastně se to nedá skoro považovat ani za konkrétní jezdeckou chybu, ale zkrátka to, že vy ten hrbol v nějakém momentě trefíte v určitém úhlu, v určitém směru, v určité rychlosti a to je přesně ta kombinace podmínek, která to auto najednou rozháže. A ty současné monoposty jsou na tyhle typy incidentů, jak se ukazuje, mnohem náchylnější, protože výrazně snáze se takzvaně vypne celá aerodynamika, prostě když to auto poskočí, tak ten přísavný efekt v podstatě výrazně klesne.
a potom ztratíte kontrolu nad vozem. Ještě v kombinaci se studenými pneumatikami a nízkými teplotami, to potom už byla pro Norrise konečná. Viděli jsme to konec konců i v Abu Dhabi v případě Carlose Sainze, to je v podstatě určitý náhodný úhel, ta schoda okolností, která vás katapultuje, a tam s tím v tu chvíli prostě není co dělat. Neboli to příjemné chvíle ani pro mechanikou, ani pre nás pri televíznych obrazovkách. Lando Norris napokon bol prevezený aj do nemocnice na kontrolné vyšetrenie, ale všetko v poriadku, v Abu Dhabi v plnej sile. A my uzatvárame Vegas, ale ešte predtým nás čaká veľké hodnotenie ročníka 2023. 22 pilotov, zatiaľ 21 veľkých cien, 6 šprintov a jeden suverénny šampión. No a prekonávanie mnohých rekordov, o ktorých sme si mysleli, že tu budú večne. Ale napriek tomu tento ročník priniesol množstvo skvelých motorsportových zážitkov. Tu je to najlepšie zo sezóny 2023. Bahrain International Circuit. The new season is underway. Please welcome back to the podium, Fernando Alonso. What's the fastest lap? We are not concerned about that at the moment, folks. Yeah, but I am. That Red Bull is a rocket ship. Contact! It's a Perez masterclass! Russell has hit the barrier! Piastri not giving it up! Norris leads the British Grand Prix! Listen to the roar! Victory. Max Verstappen wins. The Canadian, the Austrian, the British, Hungarian, Monaco, Qatar, Mexico City Grand Prix. This is so close. The top four glued together. George Russell into the wall. He's trying to go around the outside. He's made contact. It's a fast win in F1 for Oscar Piastri. He gets close. He just holds on. Fernando Alonso. What a move on the last lap. Mnohí hovoria, že nebyť Maxa Verstappena a jeho totálnej dominancie, boli by sme svedkami z jednej z najnapínavejších sezón v celej histórii Formuly 1. Všetka česť a sláva, samozrejme Maxovi Verstappenovi, my ideme hodnotiť a páni, skúste jedným slovom zhodnotiť tento ročník. No není to vůbec jednoduchý. Ďakujem za jedno slovo, to som presne vedel. Jedno slovo, Pepa. Ale dobře, tak ja řeknu maximální. Dobré. Navážu souznění. Maxe s autem. Strašidelná. Strašidelná, začínáme sa báť. Poďme si rozmeniť túto sezónu na drobné. Poďme vypichnúť najväčších hrdinov prekvapenia, skokanov, najlepšieho nováčika. Kto by to bol možno povedal? Oscar Piastri a vlastne stane z prachu. V prípade McLarenu bola jedna z veľkých naozaj, že úžasných záležitostí, špeciálne druhej polovice ročníka. No, za mě to je takový asi nejhezčí příběh celý té sezóny. Samozřejmě pokud nefandíte přímo Maxovi Verstappenovi, protože tam logicky jste si to užili úplně od dosytosti každopádně, ale právě Oscar Piastri a McLaren, ta kombinace vlastně dá se říct, že jak se říká, všechno zlý je pro něco dobrý. Začátek extrémně těžký, prostě velký problémy, ale Oscar Piastri nebyl vidět. Mohl se soustředit prostě na tu svoji jízdu. Dá se říct, že kdo tam tahal za ty otěže, tak byl naopak Lando Norris, ale právě v tom stínu on se dokázal postupně zlepšovat, učit se.
až najednou od poloviny sezóny dál, prostě když McLaren i dokázal zlepšit to auto, posunout se vpřed a dal tu platformu Oscarovi k tomu, aby dokázal být rychlý, aby mu to auto vyhovovalo, tak najednou předvádí ty svoje kvality a myslím si, že už i sám Lando Norris se dostá pod velký tlak právě díky tomu, co předvádí nováček, musím opakovat znovu, nováček Oscar Piastri. A Piastri teda vyhrál šprint, ale zase Lando Norris pozbíral pódiové trofeje a niekoľko ich aj rozbil. Demolátor roka Lando Norris, pripomeňme si záležitosť z Hungaroringu, krásna porcelánová trofej. Našťastie už vyrobili novú, aj keď 40 000 eur nebolo úplne málo. Predtým takisto tam sundal tú zlatú, dokonca nedávno aj svoju vlastnú. Asi by si mal na to dávať trošku väčší pozor. Poďme na šampióna. Kde podľa teba nastal ten kľúčový moment, ten kľúčový zlom v sezóne, kedy to Max Verstappen vyslovene získal na svoju stranu? Ta sezóna byla dlouhatánská, tak už si možná ani nepamatujeme, že v prvních 4 závodech to bylo na vítězství vlastně 2-2 Verstappen-Perez a my jsme přijeli na velkou cenu Miami s tím, že Sergio Perez má reálnou šanci bodově dotáhnout Maxe Verstappena a vlastně tak jako dát o sobě vědět a říct, já se letos pokusím s tím Maxem Verstappenem bojovat o mistrovský titul. A v kvalifikaci Max Verstappen, tedy 9. místo, Sergio Perez získal pole position, takže se samozřejmě od něj očekávalo, že vyhraje. Jenomže Max Verstappen popředjížděl všechny soupeře, takticky zvládl ten závod taky velmi dobře a potom na trati po vnější stopě zlikvidoval Sergio Pereze, nebo předjel Sergio Pereze, pak ho zlikvidoval tím následným náskokem. A i sám třeba Christian Horner říká, to byl ten moment, kdy se Sergio Perez zlomil a pak prostě přišla ta šedá průměrná prostřední část sezóny, kde on se prostě nemohl najít. Čo sa týka rekordov Maxa Verstappena, tak v tejto chvíli 18 víťazstiev, 13 krát pole position. Dokonca dnes bude atakovať 1000 kôl vo vedení v rámci celej sezóny. Absolutne šialené čísla. Je na úrovni Sebastiana Vettela 53 triumfov. Neuveriteľné, kto by to bol povedal. Ale teraz schválne všetci doma zdvihnite ruku pred sezónou, keby som vám povedal, že Alonso získa 8 pódií. Nie, ani ja som tomu neveril. Aston Martin, tým, vyzerá to tak, že dvoch rozdielných strán garáže, takisto ten ročník asi môžeme rozdeliť na dve polovice. Jakkoliv ten boj o titul mistra světa byl jednoznačný, tak teď se ukazuje, kolik těch příběhů se ve skutečnosti odehrálo a dokázali bychom si o nich povídat opravdu dlouhé hodiny. Já bych tady navázal na to, co říká Pepa, tedy příběh McLarenu, který ukázal, jak se opravdu dá odemknout ten potenciál. A ještě během sezóny se dá auto výrazně zlepšit. Aston je opačným příkladem, kdy naopak to auto, které má potenciál, dokáže s tím Fernando Alonso téměř zázraky, tak počínaje velkou cenou Kanady, tak oni šli dolů, začali zkoušet, dostali se pod vlastní tlak, kdy si řekli, jo, tak hele, jde nám to dobře, to auto má potenciál, pojďme nasadit tohle. A nejenom to auto ve srovnání s konkurencí začalo zpomalovat, dokázali se zrestartovat zhruba 3 závody zpátky a tu zátěž, kterou na sebe dali, tak odhodili. No ale jedna z těch zátěží, která mi přijde jako také jeden výrazný příběh letošní sezony líto, tak je něco, čemu já říkám toxicita Lance Strolla. Vím, že má své fanoušky, já to samozřejmě respektuju, ale je na něm vidět, že on to jako nechce dělat, nechce si to připustit, možná čeká na to, až mu taťka dá svolení, tak jo. A to má tu pointu v tom, že byl prodán kousek firmy holdingové společnosti týmu a Aston Martin, i ta nejistota, chcete nás teda prodat všechny, nebo jaká je budoucnost, ale i tahle demotivace, respektive nejistota, dokáže toho to trošku zpomalit. Myslím, že všetci fanúšikovia očakávali velký návrat Mercedesu, který se neudial. Lewis Hamilton 2 roky bez víťazstva. Uvidíme, co dnes dokáže vykúzliť George Russell. Rovnako obdobně trpeli aj tifózy, hoci ty už jsou trošku na to zvyknutí, ale přišel moment. Monza bol taký predskokan, ale v Singapure Carlos Sainz z nádherným učebnicovým špičkovým výkonom, ktorý nám pripomenie Richard Gonda. Áno, tak zase ste mi nechali tých červených, ale dobre, zvládnem to. Bol to jeden z momentov, kedy Ferrari si uvedomovalo už pred víkendom, že to bude šanca. Nemali ich veľa, ako si správne povedal, túto sezónu. Preto to maximalizovali a v prípade Carlosa Sainza naozaj všetko vyšlo úplne ideálne, ale nebolo to úplne jednoduché. A práve záver tých pretekov. Okrem toho, že klasicky tak trošku vo Ferrari piloti musia tiež niekedy rozhodovať o stratégii, nie je to úplne všetko naplánované pred pretekmi, alebo nedieje sa to tak. Toto Carlos Sainz pokryl skvelo, ale práve záver pretekov, hneď za ním posledné 3 kola, Lando Norris
veľmi rýchlo a silne rozbehnuté Mercedesy. A vedelo, že to nebude stačiť do záveru. A do toho sme mali takýto krátky crash, malý, ale veľmi dôležitý pre Georgea Russella, veľká škoda. Vo finále ale do cieľa prišiel práve prvý Carlos Sainz vďaka jeho takého pretekárskeho umu. Pochopil, že, ako som povedal, nebude stačiť iba krúžiť a míňať pneumatiky, palivo a ísť proste naplno, ale bude musieť do toho zakomponovať nejakú taktiku. Snažil sa ísť presne na takej sekundovej hrane, aby poskytol DRS Landovi Norrisovi za sebou. Tým pádom vedel, že tam má takú nejakú vatu na to, aby ho Mercedesy možno tak ľahko nepredbehli a nedobehli. Z pohľadu jazdca, preto mi toto z tejto sezóny utkvelo v hlave, je to extrémne náročné. Dávate sa pod naozaj veľmi veľký tlak, nemôžete urobiť ani jednu chybičku. Na mestskej trati pozeráte celý čas do spätných zrkadiel za seba, celý čas komunikujete s inžinierom cez rádio, aby vám hlásil naozaj desatinové zmeny v tých rozostupoch. A nakoniec mu to vyšlo. Opäť nie preto, že by mal Landa rád a chcel by ho vidieť na druhom mieste, ale pretože mu to pomohlo pokryť si to jeho prvé. A doplním ešte úplne jednoduchú otázku. Pýtajú sa všetci fanúšikovia Ferrari. Tak čo? Tá budúca sezóna bude červená? Tak čo? Ďakujeme. Také to za peklité otázky. Dávaš rád, to vieme. Ako vo všeobecnosti, čakajme asi veľmi silný Red Bull a všetko to ostatné, myslím si, že bude ešte maličko bližšie pri sebe, ako sme to videli tento rok. Takže ten intenzívny súboj Mercedes, možno McLaren a Ferrari bude veľmi tesný. Uvidíme, či aj o prvé miesto a či častejšie ako tento. Ríšo, ďakujeme veľmi pekne. Poďme si teraz priblížiť zostavu pre budúcu sezónu. Zatiaľ máme 19 potvrdených pilotov, hoci hovorí sa, že Logan Sargeant vo Williamse takisto by mal byť už istý. Žiadna silly season sa tento raz v lete nekonala. Lewis Hamilton takisto predĺžil svoj kontrakt. Ale ten budúci rok, možno na prestupovom trhu, očakávame veľké veci? Budoucí rok pravděpodobně by to měla být podstatně větší divočina, ale zase, podle mě z velké části ty klíče od té míchačky v tuhle chvíli drží Checo Pérez. To si myslím, že je ta největší otázka, co se stane, protože samozřejmě všichni chtějí být v tuhle chvíli v tom mistrovském monopostu. Otázkou je, co se stane příští rok v rámci výkonnosti Red Bullu a právě výkonnost Péreze, protože to jsou největší otázky a samozřejmě ještě k tomu se nám tam začnou otevírat další pozice vlastně v továrních týmech, ať už je to například vlastně už to přiblížení vstupu továrny Audi do vlastně přebírání takového doslova se dá říct týmu Sauber, tak to je další otazník, protože samozřejmě to jsou lukrativní místa, které najednou se o nich začne víc mluvit a těch možností se tam naskytne mnohem víc. Takže v zásadě se dá říct, že největší akci já čekám ani ne tak, jak se říká vždycky po té letní přestávce, ale po tom, co se rozjedou první tři závody, protože všichni budou vědět, jak na tom ty monoposty už jsou, tak v ten moment najednou se začne vyjednávat už dávno předtím, než půjdeme k tomu létu a k té letní přestávce, na co jsme normálně vlastně běžně zvyklí. V Abu Dhabi už pomaličky začíná zapadať slnko, piloti sú na gride, pripravujú sa na poslednú veľkú cenu tejto sezóny. Poďme si ale predstaviť, čo ich čaká v budúcom roku z hľadiska cestovania. Naplánovaných 24 veľkých cien a treba povedať, že niektorí mechanici, inžinieri mali toho dosť už pri 22. Koniec koncov aj ten samotný presun z Las Vegas do Abu Dhabi nepatril k tým najchytrejším. No, můžu potvrdit, konec konců v tom Las Vegas vlastně ještě štěstí, že se všechno odehrálo a možná i, že se zdržel ten víkend a jelo se až dlouho do noci, protože nám to všem pomohlo tak trochu zůstat v tom evropském čase a tam je to, že jo, minus 9, pak plus 12 zase do Abu Dhabi, šílenost a i na tiskové konferenci Max Verstappen to zmiňoval po závodě, říká, hele, my vlastně ještě pořád tak jako taháme japonský čas, teď jsme byli v Brazílii, v Mexiku, a už je to úplná šílenost a možná by to chtělo malinko přeskládat. Na příští rok se to tak úplně nepovede. Tam pořád vlastně jsou ty závody hodně těsně za sebou. Takže pro závodníky je to velmi, velmi náročné. Některé kombinace se podařilo maličko přeskládat, třeba Japonsko s Čínou nebo Azerbajdžan byl odsunut, ale pořád ten kalendář za prvé roste a za druhé je logisticky, časově a časoposunově extrémně náročný. No ale nepredbiehajme, rok 2024 je ešte relatívne ďaleko, ale veľmi tesne za zákrutou je veľká cena Abu Dhabi, na ktorú sa vrhneme už o chvíľu.
V priebehu týždňa priam neuveriteľný posun o 12 časových pás, jem veru. Finálny kalendár a Formule 1 je neúprosný, je miestami drsný a my napriek tomu veríme, že sa aj dnešné finále v Abu Dhabi vydarí. Welcome to the final round of the Abu Dhabi Grand Prix. Abu Dhabi season final race. Lights out, away we go. Good start from Max Verstappen. Everything is there, the facilities, the circuit, the weather. Oh, Hamilton on with the curve. Super upset. Just Marina, racing there is lovely. You can have some fun. It's end of November and we still enjoy every second there. Max Verstappen wins the Abu Dhabi Grand Prix. Amazing race. Unbelievable. Predstavte si, že na tomto mieste Yas Marina pred 15 rokmi bola iba púšť a more, nič viac. Všetko to vyrástlo, tak povediac, z ničoho. A napokon, vďaka štedrým dotáciám, je Abu Dhabi už mnoho rokov poslednou veľkou cenou sezóny. Ako vnímaš toto podujatie v rámci celého kalendára? Má takové, řekl bych, zajímavé postavení, protože bohužel přidali se k tomu změny zatáčky číslo 9, což formulím nepomohlo. Na straně druhé, v Abu Dhabi přinesla momenty jako závěr sezony 2010, 2012, taky 2016. Jeli se tam jediná velká cena s dvojnásobným počtem bodů. Možná už jsme zapomněli a jsme rádi, že jsme zapomněli. Je to navíc okruh, kde já jsem měl možnost sedět přímo v monopostu Formule 1 s desetiválcem na podvozku Tyrrell. Takže kéž by se tam ty šampionáty rozhodovaly pořád, protože když se tam nerozhoduje o titulu mistra světa, tak to má nádech takového antiklimaxu a proto jsem rád, že si uděláme náhradní boj o titul mistra světa, dobře více mistra světa mezi Ferrari a Mercedes. Mm-hmm. Josef Král mal tu úžasnou možnost jazdit na této trati a mal vlastně aj velké šťastie, že sa mu nestalo něco podobné jako Carlosovi Sainzovi v piatkovom tréninku, protože jako ceskopírák nehoda Landa Norrisa vo Vegas. Poďme pátrať po príčinách, pretože to je opakujúci sa jav a zaváňa to takým nevinúteným nebezpečenstvom. Rozhodně ano, je to relativně dost překvapující, protože to jsou věci, které vlastně historicky jsme úplně nějak tak nevnímali a ani hlavně ani neviděli. To jsou vlastně nerovnosti na trati, které se v tuhle chvíli projevují tím, že jezdci na nich bourají. Tady jsme mohli vidět to poskočení a vlastně kontakt se zemí. Jak si tam Carlos Sainz vlastně bouchne tím, tou podlahou o ten asfalt a v ten moment ztratí kontrolu nad vozem. Něco, co se nám tady trošku rozmohl, takový ten nešvar. A je otázka, jak se k tomu postaví technická skupina. Každopádně pořadatelé závodu v Abu Dhabi zabrali, hned začali to řešit, zahladili vlastně ten hrbol, což teda klobouk dolů před nima, že dokázali takhle rychle zareagovat. Vypadá to, že by všechno mělo být v pohodě, všechno vyřešený, ale samozřejmě jsou trati, které se tak říkají trošku hýbou, ono vlastně ten skok v Abu Dhabi nikdy nebyl. Ani jsme o něm nevěděli. Najednou se zjevil, takže je to otázka, zda je to monopostem nebo tou tratí, která samozřejmě pracuje, plus i ostatní tratě, takže uvidíme, jak se s tím budou popasovávat ty monoposty příští rok. Carlos Sainz vypadl v kvalifikaci už v Q1, následně v Q2 a dokonce aj rozladený Lewis Hamilton. Prvých 15 pilotů jsme mali v pol sekundě. Naozaj neuveriteľne vyrovnané pole. Max Verstappen hundral celý víkend, on si doniesol náladu z Vegas, pravdepodobne nevedel nájsť správny balans, ale napriek tomu zase bude stáť na pole position. A to přitom kvalifikace vlastně nakonec nejsou tím úplně, řekněme, nejsilnějším v letošní sezóně, jak on vyhrává jeden závod za druhým, tak v kvalifikacích velmi často se dostává ke slovu Ferrari, které taky vlastně nevypadalo vůbec silně. Charles Leclerc ještě po první jízdě byl někde devátý, vůbec nechápal, co se děje, proč tak pomalý. Nakonec se mu povedlo vyškrábnout ještě lepší kolo, dostat se do toho souboje. A nakonec to byla až překvapivě těsná Q3. Max Verstappen, přesně jak říkal, hledal se celý víkend, nebyl spokojený, nakonec nějaké ty změny pomohly a ta trať tak nějak, tak říkajíc, přišla k němu. Ale je to dáno i tím, že byli jiní, kteří svoje kola zkrátka spackali. 13. pole position v tomto ročníku. Pojďme se pozrieť teraz na porovnání nejrychlejšího kola. Právě Maxa Verstappena, který se stretne po týždni opět vo vzduchu visí incident so Charlesom Leclercom v opačnom garde. A dajme si poslednýkrát porovnání monopostov Red Bullu a Ferrari.
No, je tam krásně vidět zase takový trošku ten rozdíl v tom nastavení těch jednotlivých monopostů a možná i taková, řeknu, větší jistota v podání právě Maxe Verstappena, který sám komunikoval to, že pro něho je nejdůležitější v Abu Dhabi, aby tam nebyly žádný ty pohyby do stran, vlastně v průjezdu těma zatáčkama, aby to auto bylo co nejčistší, co nejpřesnější, protože tím můžete ztrácet čas. A v zásadě jde o to, že když se na to podíváme, tak je vidět, že maximálka Red Bullu je velmi dobrá, protože bychom očekávali, že Ferrari, nějak tak už víme dopředu, má mít silnější pohonou jednotku. Bylo většinou velmi dominantní na rovinkách, ale jak všichni dohnali tu DRS fintu, kterou měl Red Bull, tak v podstatě se nějak tak drží a i když Ferrari nadále velmi silné na brzdách, tak potom ty průjezdy, zatáčky, změny směru, který tam právě předvádí Red Bull, tak jsou většinou ku prospěchu a je to právě tam, kde na těch výjezdech dokáže Max Verstappen být o něco rychlejší. Uvidíme ještě konkrétně tady v tom třetím sektoru, který mám pocit, že Charles Leclerc vzal trošku víc na jistotu, protože to byl sektor, ve kterém mu to velmi dobře šlo, mohl tam získat víc času, nakonec v tomhle tom závěrečném pokusu úplně to tak nebylo, takže klobouk dolů před Maxem, protože, jak už jsme slyšeli, to auto pro něho nebylo úplně optimální a nadále je to pouze kvalifikace. Mám pocit, že stejně i přesto přeze všechno se Red Bull víc soustředil na závod a pokud všechno půjde podle plánu, tak samozřejmě Max Verstappen je favoritem, ale ten incident v první zatáčce je velmi blízko. Na zavolaně. Oscar Piastri, nadšený tretí, už trošku menej nadšený George Russell a Lando Norris, ktorí rozhodne čakali viac. My môžeme byť spokojní z hľadiska toho premiešania gridu. Aké sú očakávania od dnešných pretekov? Je to Abu Dhabi, bude to strategicky taková, řekl bych, přímočená velká cena. Předpovídá se taktika jednoho pitstopu a v Abu Dhabi si řada týmů nedělá možná úplně ambice na nějaký super extra výsledek, jako si ještě v souvislosti s tím potvrdit, jdeme správnou cestou, konec konců v pátek se hodně, v prvním pátečním tréninku se hodně testovalo a i pro nás si myslím, že to bude mít přínos zejména ve dvou ohledech. Lewis Hamilton včera nešťastný z toho, jak je to auto nepředvídatelné. Tím pádem oni ho zahodí. Stejně jako Ferrari. To znamená, Ferrari a Mercedes teď vymáčknou úplně to maximum, co tam zbylo a nebude to stačit. Těšíme se na nová auta. U McLarenu je to trošku jiná záležitost, protože oni určitě navážou na to, co dneska mají. Takže potvrzují, i když Norrisovi to nejde, on sám říká, tyjo, já uvádím takhle jako práci úplně na prd v posledních závodech, ale příští rok a tím pádem tenhle ten závod ukáže, jak moc McLaren se dokáže Red Bullu dotáhnout. Budou to také, ako si naznačil správně, sekundárné súboje Ferrari versus Mercedes, rozdiel 4 bodov v pohári konštruktérov. Charles Leclerc povedal, že skončiť čtvrtý medzi jednotlivcami, to ma absolútne nezaujíma, ale chcem získať tú druhú pozíciu medzi konštruktérmi pre tým, ale medzi jednotlivcami v Alpine. Pierre Gasly, Esteban Ocon, rozdiel 4 bodov a vieme, že oni si teda nezvyknú darovať ani milimeter asfaltu. Já si myslím, že na straně jedné ti kluci to samozřejmě takhle mají a myslím si každý sportovec. Pokud nevyhrají, tak mě to nezajímá. Na straně druhé, v každý sportovec, včetně pilotů Formule 1, já když budu mít týmového kolegu, který bude bodově před ním, přede mnou a já budu mít šanci ho v tom šampionátu předhonit, no tak tam se přece projeví nějakým způsobem ten závodní instinkt a není to jenom o co nejlepším výsledku, ale je to také o té ješitnosti a o tom egu a nikdo nechce v závodech a ve velkých cenách a v šampionátech končit za svým týmovým kolegou. Basta. Alfa Tauri stráca na 7. Williams 7 bodov a Yuki Tsunoda vyštartuje z fantastickej 6. priečky. Zároveň je to koniec týmu Alfa Tauri, respektíve príde k premenovaniu a končí aj šéf Franz Tost. A predpokladajme, že Yuki by mu chcel dať asi ten najkrajší darček, hoci body tých 7 bodov asi nebude veľmi jednoduché uchmatnúť. Zozadu určite sa prirúti Hamilton, možno aj Sainz. To nebude samozřejmě, když se podíváme na ty bodové rozestupy u těch týmů v zadní části poháru konstruktérů, tak musíme ale počítat s tím, že to jsou týmy, které budou spíš brát nízké jednotky bodů. U Alfa Tauri je to ještě okořeněno tím, že samozřejmě všichni se chtějí, nebo oba dva závodníci se chtějí ukázat i s vyhlídkou na to místo u Red Bullu pro rok 25. Daniel Ricciardo je samozřejmě typován na tu náhradu u Checa Pereze. A ty rozestupy jsou tam malinké, může se ten závod zadařit, ale zase zároveň taky nešťastný výjezd safety caru může těmi kartami pořádně zamíchat a právě tím, jak je to hodně vyrovnané, tak se to nakonec může vrtnout ještě docela zajímavým směrem.
Čo sa týka jazdcov, neočakávajú sa žiadne odchody pre budúci ročník, ale za to končí teda Franz Tost, Alfa Tauri sa premenuje. No a Alfa Romeo končí po 6 rokoch s podporou týmu Sauber. Veľa sa hovorí o tom, že by mali nadviazať spoluprácu s Haasom. Čo možno očakávať od tohto týmu, od toho úplného chvosta poharu konštruktérov, kde úplne sa zabudlo aj na taký Haas, ktorý ako keby sa vyparil kompletne v druhej časti sezóny. No Haas je samozřejmě v té pozici relativně nezávidění hodný, protože jejich takový, řeknu, prohlubující se v tuhle chvíli, přesně jak říkáš Alfa Romeo, přesouvá se k Haasu, tak to prohlubující se partnerství s Ferrari vesměs dá se říct trošku ublížilo, protože když jsme se mohli podívat na Haas na začátku sezóny, tak to byla kopie té velké skříně, těch velkých bočnic, to, co razilo vlastně tu filozofii, razilo Ferrari a tam si myslím, že se vydali trošku do slepý uličky a samozřejmě z pohledu Ferrari ta změna, řeknu, je trošku jednodušší na implementaci, než právě z pohledu velmi malého týmu, jako je Haas, takže oni se snažili přijít s tou změnou, nakonec ani nevědí, jestli to nakonec funguje lépe nebo hůř. Dá se říct, Nico Hülkenberg se vrátil k té staré specifikaci, Kevin Magnussen jede s tou novou specifikací, takže jsou v tom relativně hodně zamotaní a hlavně oni podle mě vkládají hodně naději do toho příštího roku, protože pro ně to byly, dá se říct, poslední třeba dvě sezony takového spíš přežívání a takových malých, velkých zázraků, že prostě jim se podařilo jenom tam vystřelit kvalifikace. To bylo něco, co bylo naprosto fantastickým, že průšvih je, že za to se body nedávají. Takže šli na to takovým hodně agresivním stylem a asi špatným směrem. Musí to trošku přehodnotit a budem doufat, že právě takový srdcařský tým, jak já vždycky rád říkám, Haas, prostě, že se jim bude dařit víc, protože bych jim to rozhodně přál. No, mně se srdce teraz rozbušilo, protože blížíme se do finále a teda toto naše krásne štúdio mi bude chýbať. Formula 1 je tímový šport a to nielen na trati, ale aj v televízii. A vlastne sami nevieme, ako tých 9 rokov na staniciach Sport 1 a Sport 2 ubehlo. Veľká vďaka patrí celému tímu. Pali, Oliver, Patrik, Gary, kývajte nám. Gary je jediný, ktorý tu vie československy. Bez neho by sme neodvysielali ani jedno kolo. Veľká vďaka patrí každému jednému z vás. A Ríša už angažovali, ja ťa vidím. Kesenem celej partii. Samozrejme, veľká vďaka patrí našim najbližším, ktorí tolerujú tento náš výnimočný koníček. Formula 1 samozrejme bude pokračovať a vy ste si už všimli, že my sme tak trošku závislí, takže určite sa nestratíme. Formula 1 bez fanúšikov by však nemala absolútne žiaden zmysel. Nezáleží na tom, komu fandíte alebo ktorú audiostopu máte radšej. Spájaná spoločná vášeň, emócia zo súbojov koleso na koleso a prežívame každý jeden súťažný víkend. F1 je fenomén, ktorý si podmanil naše srdcia, ktorý nás pripútal každú súťažnú nedeľu k televíznej obrazovke alebo naživo na okruhoch. Prežívate emócie, prežívate radosti, prežívate sklamania svojich obľúbencov. Formula 1 spája fanúšikov, ale aj republiky. A my sme šťastní, že sme mohli byť toho súčasťou. Ďakujeme, Československá formulová rodina. To čo bolo? Števo Ajzele, Richardo Gonda, Josef Král a Tomáš Richter. Já vím taky Pavel Fabry a hlavně strašně moc lidí ze Sport 1 a Sport 2. Bylo to super, hej. 9 rokov. Ďakujeme. 9 rokov. Ďakujeme. Díky moc. Bylo to simply, simply lovely. Rasel, trafil stěnu a bariéry. Varovská chyba. Ahoj kluci, tak jenom rychlý poděkování za roky skvělý zábavy. Pokud mě něco opravdu bavilo, tak to byly záběry do komentátorské kabiny a konkrétně Pepovo reakce na dění na trati. To myslím si, že by se to zasloužilo kompilaci.
A tak jo, ještě jednou díky a doufám, že se příští rok někde uvidíme. Čau. Milí formuloví kamarádi, nemám na sobě ani žádný merch, dokonce nemám ani žádnou historku, kterou bych přispěl. Chtěl bych vám prostě jen poděkovat za vaši práci, za to, jakým způsobem jste mě a nejen mě vtáhli do tohoto úžasného sportu. Zasloužíte hlubokou poklonu a nám nezbývá, než doufat, že se uvidíme a uslyšíme i nadále. Děkuji. Lápí! Dosta! Štěvko, čau. Wow, 9 rokov. Jakoby to bylo včera, to je neuvěřitelné. No a čo dodať, chcem ti len poďakovať tebe a celému štúdiu Formule 1, tvojim ľuďom okolo, za veľa nediel, veľa prenosov, veľa emocií, veľa dobrej energie a dúfam, že to nekončí. Čaute. My pozeráme Formulu niekto 9 rokov, niekto iba 3. A komu fandíš? Komu fandíš? Červenú mne Formulu. Dobre. Spod 1, dobrá práca. Zdravím všechny do Sport TV. Je třeba poděkovat. Nejen za to, že jste pro nás dělali Formuli 1, ale hlavně za to, s jakou jste to dělali vášní. Ať je Formule 1, ať je Sport TV. Díky moc. Ahoj Pepo, ahoj Štěvo. Děkuji za vaši Formuli. Ahoj celá formulová rodina, děkujeme za přenosy na Sport TV a přejeme hodně štěstí do budoucna. Ahoj. Ahoj. Červené světla zhasly a máme odštartované! Ten mrak se blíží! To čo bolo? Objel ho jak sněhuláka! Srdečně pozdravím do štúdia a chcem sa veľmi pekne poďakovať Sport 1 a Sport 2 za to, že som mohol stráviť niekoľko krásnych rokov aj v komentátorskej kabinke so Števom. Ďakujem za túto príležitosť. Aj keď som hlavne fotograf a teším sa hlavne na tie fotografie, bolo mi cťou zdieľať aj nejaké svoje zážitky s vami. Takže určite sa vidíme čoskoro a na pretekoch Formule 1. Držte sa. Tento víkend žiadne disko. Dívame sa na formulisko. Z našich srdc sa nestratí, keď rock'n'roll neotratí. Števo, Tomáš, Richard, Pepa, komentujú do ucha. Bez vás by to, čo bolo, len bez ducha zákruta. Je jedno kde a v akej TV. Stále všetko sledujeme. Vlajka šachovnicová každého z nás omína. Na bedne a na P1 sme vždy my, formulová rodina. Zo všetkých tých momentov za posledných 5 rokov je pre mňa rozhodne najlepší moment Hungaroring Races 23. Rozseretuj s formulou, rodinou, s vami bolo to úžasné, ste najlepší komentátori na svete, ďakujem vám. Jedna éra končí a druhá začína. Ďakujeme celému týmu Sport TV za sprostredkovanie tak fascinujúceho sportu, jakým Formule 1 bez zesporu je. Nezapomeneme. Alonso, Alonso, Alonso. Ahoj, tady Terka Petržilková. Chtěla bych vás na dálku všechny moc pozdravit a zároveň moc upřímně poděkovat za úžasný přenosy, kterými jste nás provázeli z Formule 1. Myslím si, že nejenom mě jste přitáhli k formuli a získala tak větší sledovanost. Takže díky moc a bylo to skvělý. Tak chlapci, je to tady. Díky vám jsem si užil krásný 3 sezóny, které mě naplňovaly tak moc, že se těším na další vaše počiny. A přeju vám hodně štěstí. Díky. Števo, Pepa, Ríšo, Tomáš, Pavle, zo srdca vám ďakujeme. Formulové nedele spestril král a aj zele. 9 rokov skončilo, k tomu len to, čo bolo!